všichni, já vás tam u dnešního videa. Já jsem Sofie a dneska tady jsem s maminkou a s babičkou. A dneska budeme dělat jedno video, kdo zná maminku lépe, já nebo babička. Už jsme dělali, kdo zná mě lépe. To jsem vyhrála já. Jo. Babička prohrála. No, já jsem prohrála, jako vždy. A teďko nevím, kdo ti má vidět jako lépe. Kdo mě má znát lépe? Kdo tě má znát lépe, jako tvoje maminka nebo dcer? To poznáme. Uvidíme. Mám pro vás přichystané záludné otázky. A my můžeme? Začít. Tak. První otázka je, co mám každý den k snídani? Protože k snídani mám každý den úplně to samý. Ale chci vidět úplně přesně. Tak začíná Sofinka. A to máš jogurt, ano, kiwi a kafe. Můžeš říct přesně. Co chceš říct přesně? Hned je kafe. No. Kolik těch kiwi? Dvě kiwi. Co říká babička? A já bych tomu přidala ještě jablíčko. Jedno jablko, dvě kiwi, hrneček kávy s mlékem. Tak. A pravda je, že mám k snídani dvě kiwi, kafe a jogurt. Jablko nejím. Jablko nejíš? Ne. Ale jedla jsi vždycky jablko k snídani ještě. No to už je strašně dlouho. Aha, no tak dobře. Vy vedle mě každý tyko ráno sedíš. Ano. A ještě uklízíš ty slupky z toho kiwi. No jo, no tak. Dobře, no tak bez jablíčka, tak vyhrála Sofinka. Tak Sofí, jo, vyhrála si to první. Teďkon musí první odpovídat Sofí, protože by to měla vědět babička. A je to, jakýho jsem měla prvního domácího mazlíčka? Jako malá. Filíska. Filíska, a co to bylo? Křiček. Nebo jak se to jmenuje? Křeček, ano. Křeček. Ano, výborně. Měla si filíska, křečka. Ale počkej, ty bys si měla vědět moje pravýho domácího mazlíčka jako prvního. A teď babora. Já si pamatuju, že jsi měla v 5-litrový vlahvi od okurek dvě mouchy a měla si tam Bzuka a Ťuka. A dávala se jim vždycky cukr do toho. Ano, já jsem byla to dítě v panelákové a nesměla jsem mít žádný zvíře doma, tak jsem si chytla dvě mouchy. To jsi věděla? Ne. To jsme ti nikdy neříkali. No. Mám opravdu divnou hovinku. Já jsem trpěla, já nemám žádného domácího mazlíčka, tak jsem si na okně... Tak jsem si na okně chytila dvě mouchy a řekla jsem jim Ťuk a Bzuk a prostě jsem měla dvě zvířátka. A ještě jsme zapomněli, že jsi doma měla rybičky. No jo, tak... To taky. No, a dobře, to potom. Ty potom. Takže, to jste věděli? Ano. No vidíte, máte každá jeden bod. Jako od toho Bzuka a Ťuka jsem nevěděla. To je jedno. To je jedno, protože to jsem tušila, to no. Jsem ti nikdy nevyprávěla, o křičkovi jsem ti vyprávěla. Tak. Kdybych si měla vybrat mezi kolou a Pepsi? Já? Jo. Kola. Já taky, Coca-Cola. Light, zero, Coca-Cola, zero. Light. Babička vždycky, paní učitelka, do posledního detailu to všechno řeknu. Coca-Cola, light. A jdeme na čtvrtou otázku. A teď Sofinku vyzkoušíme z češtiny. Sofí, jsem skřiva nebo sova? Co to znamená? Víš, to je sova. Jo. Co je sova? Tak. A kdy žije? V noci. No a co je skřivan? To nevím. No tak se to musíš odvodit. Já bych řekla skřivan. Nevím proč. Já bych řekla taky skřivan. Radši v noci moc nerada. Dlouho panocuješ. Já radši stanu ráno v 7 a udělám všem tu práci během dopoledne, než aby jsem měla do noci, viď? Takže skřivan. Skřivan je Sofie tak, který je takovej... Že se tam má brzo ráno, jsou je v noci, víš? Jo. Ježiš, já to mám tady všechno napsané, já vám to i neukazuju. Tady byl ten křeček.
Hlavně se tady s ním psala, tady je kola. A Sofie říká, musíš to napsat. Tady je skřivan. Ty neříkáš, to musím ukazovat. Zapomněla jsem. Tak, prosím vás. Sladké nebo slané? Slané. Slané. A moje nejoblíbenější slaná pochoutka? Popcorn. No tak to teda nevím. Pochoutka jako? No jako junk food, jako zde prasárna, jako co nejradši z těch prasá veselých mám radši. Já bych řekla... Kyselý okurky. No to je fakt slaný. No tak to je jedno. Je to slaný a je to popcorn. Babi, když koukáme na film, máme vždycky popcorn, ne? A kolu, a já mám fantu. No, takže slofí má bod. Ano. Tak a teďkon zapněte své mozkové závity, protože otázka číslo 6 je poslední člověk, kterému jsem psala textovku. Já vím, ale ať to řekne babička. Tak to já vůbec nevím. Vy tady včera byla? Textovku? To já nevím, komu ty píšeš. Tak já tě nekoukám do telefonu. No to je do mě znám lépe. No. Já vím. Sofince. Mám říct? No. Julie. No Sofie, ty mi nezeš do telefonu, teď to tady provalilo. Já jsem měla tvůj iPad a mně to přišlo, že máš dermatologa někdy v 10 ráno a půjdeš s tou kamarádkou. Julia kamarádka. Dobře, já tě do iPadu ani do telefonu nekoukám, takže nemůžu vidět, komu píšeš. Takže mě znáte v tom Sofii lépe. A teďkon ta nejtěžší otázka. Když to nebylo těžší, to minulé. Teďkon bude. No tak, když máš můj iPad, že jo, a přijde mi tam textovka. To jsem ukazovala, že jo. Tak, teď to máme. Nejoblíbenější televizní show. Babička. Jana Krause. Show Jana Krause. Já bych řekl Jan Krause. Taky. Nebo ulice. A to se koukáš spíš babička. Já se koukám na ulici. Show Jana Krause. Mé nejoblíbenější roční období. Léto. To bylo duet. A je to? Léto. Proto taky žiješ v Řecku, protože miluješ teplo. Ne, já miluji svého manžela. Tak, teďkon záludná otázka. Poslední věc, kterou jsem koupila. Cože? Tak to já vím. Takže... Starbucks kafe. Ne, já vím. Knížku, moji no, knížku. Tak to jsem chtěla říct taky. Včera, když jsme šli z Kefisie domů, tak si se Sofinkou jela ještě Sofince koupit knížku z němčiny. Ale poslední věc, která koupila, byla anglická knížka z David Williams. Tak to já jsem něco, tam nebyla s váma. A to bylo něco s myší a s hamburgerem. Jo, a já vím, že jste jeli do pro knížku. Holky, tak se nehádejte, prostě je to kniha. Ano. A máte každá jeden bod. Ano. A před tam tom to bylo kafe. Starbucksový. Jo, před tam tom, abyste to věděli. Předtím. Tak, a teď? Předmět ve škole, který jsem nesnášela. A první Sofie. Matika. Ano, matematika. No holky, vy mě teda znáte, já jsem si tady říkal, to mám těžký pro vás. No vidíte, tak kdo vyhrál? Ne, je to na stejno. Ne. Teďko to tady prostě vidíme nad náma, protože my jsme to tak zkomolili ty body, že jsem říkal, teďko nebudeme počítat body. Vy to víte, my to uvidíme, až to budeme počítat. A jako znáte mě obě dobře. Jo. Musím počítat s tím, že tě babička bude znát láta. No tak to bylo blbý, ne, když se mnou pořád, babička jako se mnou není. Ale byla už před... Ale já jsem se snažila dávat, jaký lety, tady jako jim se má 100 leta. Před 20 lety. Ale říkám, to jsou věci, které jsou jako dnešní doby. Jsou tak starý.
Doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte nám zanechat like a taky udělat odběr. A co mají napsat dole do komentářů, to jsi byla hlavní role. Ano, jestli máte radši sladký nebo slaný? Já si oba, ale trošku víc sladký, protože čokoláda je sladká, úplně čokoláda. Já radši popcorn a babička? Já radši sladký. Babička je radši. Tak napište nám vy, co pro... Mě chutnají oříšky a na tom by byla čokoláda taková. Co máte radši, vy napište. Mějte se krásně a čau, do příštího videa.